Tlumič výstřelu Ace Ultra Dual 556 Short. Dneska na něj mrknem a zkusíme to ve dvou minutách. Ahoj, zdravím vás všechny, vítám vás u tohohle videa na mém kanále pro ty, kdo mě neznají. Já jsem Honza a dneska v dnešním dvouminutovém typu bych chtěl mrknout na tenhle tlumič. Říkal jsem si, že ne všechny baví koukat na dlouhý videa, který většinou na tyhle věci dělá, takže bychom to vždycky zmákli jak v nějakém delším videjku pro ty, co chtějí víc kecání, tak bychom potom na to mrkli i v nějakém quick typu, když se pokusím o tom říct co nejvíc, co nejrychleji. A no, jelikož není čas ztrácet čas, tak dvě minuty na stopky a jdem na to. Takže co se týče tohohle tlumiče, jak už jsem říkal, Ace Ultra Dual, bla, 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 přečtete si to v popisku, v názvu, bude u odkazy všude. Tenhle tlumič je to tlumič, který funguje na principu flow -through což znamená to, že vám tolik nezvyšuje zpětný tlak ve zbraní, protože plyny vlastně se nevracejí zpátky tolik do zbraně, ale těma komůrkama, které jsou v tom tlumiči, tak vlastně jdou z té vnitřní strany pomalu na tam zpátky, tam zpátky, až vlastně výjdou ven, tadyhle těma otvorama, Tedy, na který se můžete mrknout na fotky. Jinak čekněte mu Instagram, mám tam taky víc fotek, kdybyste chtěli vidět, jak to vypadá. Co je týče specifikací tohohle tlumiče, tak váží necelýho půl kila, nebo myslím 520 gramů a měří 140 cm a když ho dáte na zbraň, tak vám ji prodlouží o necelých 100 mm, což je úplně super. Je opravdu kratěučkej. myslím si, že je jeden z nejkratších na trhu. Co se týče přidělávání tohohle tlumiče, má rychloupínací systém, který se jmenuje Borlock. Přímo výrobce tak vám vlastně dodá nebo vyberete si, jak, jakou chcete úsťový zařízení přímo od toho výrobce, mají na výběr buď flash hydry, klasický bird cage, tadyhle to je hyper short, ten má takový to, můžete se na to kouknout ve odkazu v popisku, protože na to nemáme čas, že jo? potom mají i brzdu, ten tlumič se na to takhle rychle našroubuje, potom tadyhle vezmete ten ring, stáhnete to, je to loknutý a je to přidělaný. Takže to by bylo co se týče přidělání tlumiče, jak už jsem říkal, Frofru technologie výrobce udává, že zvyšuje zpětný tlak ve zbraní zhruba jenom o 5%. Já mám do popisku odkaz na moje dlouhý videjko, který jsem na tenhle tlumič dělal, takže koho by zajímalo to vidět, jak ten tlumič potom v opravdu v reálu funguje, tak tam bude víc záběrů, sem vám něco hodím nakonec, takže vydržte nakonec videjka, hodím to tam. Viděli jste, že to nadání je poměrně rychlý, ale Surefire se svojí soukomáckou řadou to pořád neporazí, co je týče tý quick montáže. Jinak se udává, že tenhle tlumič taky disponuje super skrytím výšlehu ze zbraně a tahle ta kratší verze tak je vlastně o 19% kratší než jeho velký brácha. A co je týče potom ceny, tak tenhle tlumič se tady dá pořídit za nějakých 18 tisíc. Je teda nerozebíratelný, takže potom musíte počítat, že si na to koupí radši nějaký speciální čistící prostředek. Vodkaz bude taky v popisku. A co se je týče ještě toho ústěvého zařízení, tak ten to stojí nějaký 3000 nebo kolem 3000. Takže overall komplet tlumič plus ústěvka budete to mít za 21 tisíc, což přece jenom za to, co dostanete, jak to jsou super peníze. Myslím si, že zatím, co se týče našeho trhu, tak bych řekl skoro bezkonkurenční. A no stejně jsem to asi za dvě minuty nestihl. No co dá dělat, no. Doufám, že se vám tohle videjko líbilo, co se týče rychlého základního schrnutí, co je tenhle tlumič zač, co to umí, co to neumí, tak to je všechno. A teďka vám sem hodím záběry ze střílení, takže na to mrkněte a hlavně vyberte tlumič podle sebe, pořádně trénujte a uvidíme se na týden. Tlumič výstřelu Ace Ultra Dual 556 Short. <laughs> Ty vole. 556 Short. Dneska na něj mrknem a zkusíme to v minutách.